Že je extrémně lenivý, nebaví jo, ho to, jo, jo. alebo že je taký, že aku sa vyspí. Že tak jo. to působil na hrysku, no, to Marcia, je vlastně... Prostě, totál. Takže to, že končí jo. vedení, mě dává na prostý smysl. Sice se divím, že takhle v lednu. <laughs> Ako, ako Typky jsou úplný škandál, ale co jsem najhorší počul, boli, že borky. Když někdo poví borky, Jo, úplně, ale to kýč, se říká, no? kámo, Brno a takhle. Borky. Ty vole, borky no, to nejsou asi počkat jasně, na vyšetrovaně. No. Mm. Ale bylo to tam. Čerpám z facebookových zpráv teda teraz. Ale Nez. čítal jsem o tom fakt, že aj to jim hrozí. Tak to je dobrý úlet. No. Nepoučitelný. Hmm? Myslíš, že si to on tak vymyslel? Ne, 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 to ne, to ne. To si nemyslím, že to vymyslel, ale že možná to bylo víc nafouklý, než to bylo. Víš, oni se podle mě určitě pohádali nebo něco. Možná ano takhle, že kvůli finanční fair play nemůžou jako by nikoho podepsat v lednu. A potom a že to těká... není iba o prodaji hráčů. Jo, není to jenom o prodaj hráčů, ale zároveň o podepisování nových. A že je to prostě složitý, že to nedokáže vysvětlit pořádně. Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další rozkecáno a klasicky vás zdraví úderná dvojka, velká práža, ahoj. Ahoj. No a Vilko, kromě toho, že právě teď se hraje zápas Argentina-Polsko, máme 20. minutu, když to nahráváme, tak o čem si budeme dneska povídat prvně na Hero a pak, a pak i na YouTube. Na Hero se pozrieme na nějaké výroky Jordiho Krajfa, který mal vlastně rozhovor a rozprával tam teda o nějakých posilách, návratě Messiho, Kudusovi konkrétně, který žádí na MS. Ďalej kontrakt Rafulia, který končí v roku 2024. Taktiež kontrakt Čupomotinga, keď už Čupomotinga zaradíme ty vole do našich podcastů jako hlavnou tému. Yes. víte, že ten klub je někde úplně inde. <laughs> Drtí. <laughs> drti úplně, dává góly v Bayerně vlastně na Levandovského, yes. Vlastně mě už zabudli, kdo je no a Ďalej tu máme kauza, kauza veku v Belgicku, sice trošku MS téma, kterou tu nechceme, ale to vyjadrenie Kurtova sa je velmi také vtipné a celkom, celkom teda, teda, baví. No a potom tu je Mbappé, kde vlastně mal na něho vyjadrenie Elke Lifey, ktorý povedal, že s ním rátajú, ale no víc o Mbappé o budúcnosti. Teda... Uh, budeme rozoberat tam ještě nějaké. On tam ještě něco povedal o těchto nějakých vzťahů. A, a, tohle jsou témy na to jsou témy na Hero. OK, takže tohle máme jako týmy. Uh, týmy. Uh, témy na Hero. S tím, s tím že vlastně minulý podcast vyšel celý na YouTube, uh, protože tam byl omyl jakoby u střihu. No a... vlastně aspoň viděli, jak to vyzerá. Jo, vlastně jako by ono, že, že viděli, uh, viděli lidi, jak vypadá vlastně ten finál. S tím, že jakdy, někdy to je také dvě a půl hodiny, někdy to třeba půl hodiny, záleží, jakdy. Ty rozkecána teďka bývají jako něco lehce přes dvě hodky. O ten World Cup podcast očekávám, že bude zítra zase další, protože je tam sakra co řešit. No a budeme rádi učit, když se připojíte k nám na herohero.co lomeno fotbal netradičně. A to je první věc a další věc, podcasty tam můžete poslouchat i v audio formě a poslouchat je čistě jako audio podcast na Google podcast a Apple podcast. Takže... A těž live, jako právě teraz vlastně lidi, kteří jsou na Discordě. Přesně tak a rozkecá najedeme vždycky live World Cup podcasty, jak kdy, podle toho, jak mají kluci, kteří s náma nahrávají techniku, ale teďka třeba jdeme live, takže zdravíme i kluky v chatu na Discordu, kde vlastně komunikujeme a je tam vlastně i Runka Pokec, kde vlastně spolu si můžete povídat, spolu se můžete bavit a dneska jsme tam byli i my s Vilkem, takže, nebo respektive bylo tam hlavně velko, já tam přišel třeba na tři minuty, uh, protože jsem přišel včas, ale jak se říká, včas není dřív, než jsem tady měl být. Že jo, velko? Je to tak? Je to tak. Měli by to bylo... No, to je dobře. Uh, a jaký téma tam máme na YouTube? Na YouTube se teda pozrieme na Beckhama, který bude možno nepriateľom číslo jedna. Neviem, či naším, alebo koho. Každopádně mm. Beckham. Máme tu potom Guardiolu, ktorý predložil kontrakt. Máme tu niečo, niečo z Iránu, který prepustil viac ako 700 vesňov po výhre nad Velsom. Uh, ďalej tu máme vyjadrenie o Ronaldovi a jeho možnom odchode, plus dopísal som tému, že ponuka zo Saudské Arábie je teda oficiálne na stole mm -hmm. v hodnotě 200 miliónov libier. Ročne. Ročně 200 milionů libier. Ne, je, je to ročně. Ne, fakt je to ročně, já jsem to. Dneska jsem to četl. Já jsem právě četl, že to je 200, ale za tři roky. Ne, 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 opočkej, já si to radši si to zkontrolovat, ale četl jsem, že to bylo ročně. Každopádně, penězí jako hovado. No, prostě hrozně vela. Já jsem myslel, že to je kontrakt v. No, na je to tak? Ne, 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 je to tak. 200 milionů euro per season. Až do, až do, roku 25, takže je to dohromady 600 milionů euro. Ty, ale je tam důležité Ale jo, ale je tam, ale je tam hodně důležitý dodatek, jako to je 600 milionů euro, ale probereme to potom v tom podcastu, nebo jakoby až se dostaneme okay. k Jak to mám jako dost okay. co říct, protože to není tak úplně dokonalý, jak to vypadá, i když 200 milionů euro není špatný za rok. Jako... Nenasere to, nenasere tě to, ale... Jako, ale mohl dru... viacej. Jo. Mohl by mít i víc, je to tak. Jinak, se čo sa týka tých ďalších tém, máme tu nějaké témy o Liverpoole, Chelsea, máme tu Barcelonu, máme tu Real Madrid, tam je opäť nejako odrážkový, to preberieme viacej, viacej tém. A máme ešte aj Juventus, kde vlastně rezignovalo celé, celé věnie. takže nemusíme to špeciálne naťahovať, máme pred sebou nejakú hodinku a pol skrz náročný, náročný, program časový, hlavne teda môj. No <laughs> a... jsem pohodě, já to mám čas, jsem rady na 4 hodiny, velkou utíkal se. Vlko, já utekám. Vlko se mnou důležité... dobu vůbec nechce povídat. Máme, mám důležité povinnosti. Jo, zase jde na čajky, ty vole. Desa, mezi 12 čajek, ve. A má tam kámoše, který mu dělá pasáka. No? tak to je prostě, buďme upřímný. Kluci z Hero vědě, ano, je, to, je to pravda. Je to tak. Takže, no takže tak, takže pojďme, pojďme asi začít, uh, pojďme začít s tím podcastem a možná ještě jedna věc na úvod, to mě zajímá, to mi napište, nebo napište nám to do komentářů, uh, co říkáte jako momentálně na rozkecána, jestli nemáme dávat jako víc těch WordCup podcastů, anebo jestli jste rádi i za to rozkecáno vlastně teďka mimo, mimo tu sezónu. To je jenom mm -hmm. otázka, co mi jako napadla. Tak to jenom dejte vědět do komentářů, jestli vlastně i teďka chcete rozkecáno, když se na zápasy nehrajou. Na druhou stranu těch tenta. máme i tak ránec, tak koukám. Jo, hodně se toho děje, podle mě, i v tomto světě. Je to že? tak. No tak jo, tak pojďme na první tému. Liverpool. Mm -hmm. Máme tu opět nějakou téma. Pojďme, tak takto postupně po těch uh, odrážkách, asi ne. To je asi dobré. Jo. Já si James, Pe James píše, Jude Bellingham je hlavným přestupovým cílem Liverpoolu. No a to je vlastně první odrážka, kterou jsme prebrali. Nevím, Bellingham jsme už mali v tomto podcastu si fakt velmi veľa. Hodně, no. A jednoducho, už se budeme asi opakovat, dává to zmysel z pořadu Liverpoolu. dávalo by to pre mňa aj zmysel z poradu Bellingham, ak by tam prestúpil. Samozřejmě Če? vždycky môže do toho vkročit City a vybere si radši City jako Liverpool, aspoň já si to osobně myslím, mm -hmm. zvlášť keď teda, podle mě osud Bernarda Silva je dost otázný v tomto letě, nebo v tom následujícím letě. takže Bellingham City, Bellingham Liverpool, Bellingham Chelsea, Bellingham United, to jsou také čtyři destinácie. Podle mě United je asi jako, ale jinak asi souhlasím. No. Ale asi záujem tam asi bude zo strany United, podle mě a nějaká ponuka možno jako mě, by dost čokovalo, jako mě, by dost čokovalo, kdyby jsme šli po Bellinghamovi. Jakože myslím si, Prečo? že máme, si, že máme jako víc problémů, než dát 100, 120, 30, 40 milionů zahráče na postu, který máme vyřešený. Za mě dvojice Eriksen, Casemiro je dobrá. Chtěl bych středního záložníka, ale nějakýho jakoby na lavičku. Kamu, já, bych sem, já určitě jsem spokojený s dvojicou Casemiro, Eriksen. Já jo, nebo Tam, takhle, že... jakoby jsem spokojený oproti tomu, co máme, nemáme útočníka, máme jedno kvalitní křídlo, máme víc problémů. Máme určitě, ale zas je šance podpísat Bellinghama a vstupit do toho. Já jsem totálně in. Hmm, já ne. No. Totálně, jakože fakt nemůžu, hmm. uh, jakože a je šance ho podpísať, že by například chcel k nám jít, že... A podepsal by ho na úkor Jo. Fak jo. Máme Garnáča. Tak ty vole, týpko by se povedli, ty Máme Rashforda. Teda. No, tak Já vím, bomba. máme Antonyho. No, Antony je dobrý. To je právě... Máme Sanča. Sančev. Máme hmm. Sanča. Jo, ale... Já ja, kam... ja vím, že jsou hmm. to hráči, kteří jsou v prdeli, ale zase, jakože koho máme v zálohe. Kasemíra, který je určitě má 30 je rokov, nie že bych ne, že bych to je jedno, A potom máme Eriksena, který má 31 alebo 32. A neviem, že je nevím, zlý alebo niečo, Ale koho máme tam, ost a koho tam je dělalý? No, Pan Devek no. sa s formou nestretol. Freda. Fred, OK, bojovný kluk, ale z level Bellinghama určitě ne. Má v tom nie, ja, iné, nič. Nemáme, no, nemáme prostě. Takže já si osobně myslím, že Bellingham... Samozřejmě, útočníka potřebujeme asi nejvíc. Potřebujeme i právého Beka. Hmm. Ale jednoducho, za mě Bellingham, a je šance ho získat, pojďme do toho. Jednoducho, Casemiro do nikdy nebude a to nevravím, že nemůže dať dalších pět roků. Úplně v klidu. Potom jako. tam je Eriksen, potom tam je Eriksen a kdo další? Nikdo. Nikdo, ale kam jakože já, já nevím, já bych radši Až podepsal. Potřebujeme ligu majstrov Jo, ale já bych radši podepsal Sam prostě ty upřímně. Víš, že bude vlastně, buď bude zadarmo, nebo teďka v lednu bude za, za 15 třeba, za 20 max. Mm. A já bych upřímně radši podepsal teda jeho, než Bellinghama za tady ty vole 140 milionů. Víš, radši bych šel, mm. že podepíšu Gakpa, uh, toho mm, Tilemance. Jako potišeme, Gakpa už v januáři přijde. Jo, to je dost jako možný, no. To by som sa ale to bude vlastně naše posila do útoku, lomka na krídlo, mm. tím to bude asi ofenziva vyriešená. Podpíšeme pravého beka a podpíšeme a za 120, do OK. Nevím, jako já ja jsem určitě, že Bellingham in. Mm. Jako za mě to top hráč, pot... to je jasný. Kdyby jsi se mě spýtal, či podporujem projekt Mbappe 2023, tak poviem ok, pojďme radši projekt Mbappe 2023 yes. na ukr projekt Bellingham 2023. A i když nevím, kde by Rooney využil teda Mbappeho, či by ho nehral náhodou někde No jedině, že byš on Mbappé hostoval do třetí ligy, no. <laughs> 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 ne, tak všetci víme, že Rooney prostě bude další rok manažerem Manchester United. Yes. Takže nevím, či, či bapého, ne, že kupíme hráče za, 102, za 120, ne, že kupíme hráče za 200 milionů hmm. a potom přijde Rooney jako manažer a povie, že on ho nepotřebuje. Ne. Takže... Řeknu, jak se Fletchera zpátky. No právě, Bellingham je taký univerzální mě univerzálný hráč, kterého využije každý manažer, ale Mbappé, no, runy by si mohl mít problémy, povedzme si upřímně. No. Hmm. Takže, nekupujme to, ale radši toho Bellingham. No ale pro ten Liverpool okay. jako by to byla obrovská posila, nebo vlastně pro kohokoliv by to byla obrovská posila, ale Liverpool no, obrovská posila, by, by tam Bellingham brutálně sedl a, a tam si myslím... Tak Liverpoolu potřebuje nejvíc. No jasně. A Chelsea taky, kámo. A Podle si? mě Chelsea a Liverpool taky. na tom Mm. Prakticky prakticky schozi, jako je za mě použitelný jako Kovačič, který ještě nemá dobrou sezónu. Takže, no, a toho to bych si bydejovej třeba hrozně přál v United Kovačiče. To je třeba hráč no, no, Já bych třeba, kámo, kdyby si, si mohl vybrat dvojici no, čum, jo. Hele, pojďme na začátek hned. To nebo to. Můžeš si vybrat trojici: Gakpo, Tilemans, uh, Kovačič, a nebo Bellingham. Gakpo. Gakpo, Tilemans, Kovačič, nebo Bellingham. Stejná cena. Uh, Byl bl blbé porovnání. Není. Víš proč? Proč? Je, je blbé, lebo je vím, že suma sumárou dává to možno ten jistý peněz, mm -hmm. ale jak přijde bez hledu na to, či, či se v letě udělají nějaké velké nákupy, alebo nie. To je jedno, Protože ale, Gakpo ale to je jedno, ale od... to je jedno, já ti dávám jenom na výběr, teďka. Dejme tomu, že prostě jak popřídaš v létě, ale prostě máš na výběr. Co bys si vybral, kdyby si měl na stole tyhle tři za 130, anebo Bellinghama za 130? Přemýšlíš? Jo. <laughs> Bellingham. No, no, tak seš retard, pa. tak konec. Kámo, ale Igakpa, ko... Igakpa, ne, ne, kámo, Čakovačiče absolutní prostě... krále, jako. Ale já vím, že kámo, ale ze Bellingema jako podpísať. Jako Němno. Jo, kámo, ale ty to... by si vyměnil tyhle tři za Bellinghama, tak si šílenec. Nie, bys dobro... Nie, bys Gakpa, ne, my a... som ne, to, my Bellinghama, to dělali a Gakpa. Ne to není možnost, to, prostě to není možnost. To ne, prostě není, možnost, ale není. Ale to je možnost. Není máš je prostě, možnost, máš to... si vybrat je, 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 je. Je, Kámo, to je možnost. To je možnost. Ale já to se... si. přijde v januári. Ale kámo. Potom se utratí 200 milionů. Ty vůbec nechápeš pointu téhle hry. Já chápem pointů tyto hry, já se snažím v té odpovědi Jsi Ty klasický fico, <laughs> Ty čo, To je urážka, odvolaj to. Jsi fico, vole. Odvolaj je to. Je to, odvolaj to, ne. Ne, ne, som, Ne, určitě ne. Je to tak, bol. To, tak to mi radši půjde, som kokot. Ne, ale já vím jak na tebe, já ti nebudu tady urážet, já ti jako řeknu takhle a... A je ale ty to... jsi na právě, že, no, tak... že urazil. Ale tak politicky jsem tě urazil, víš, jako, že mi, že vlastně, ale YouTube, YouTube na mě nezautočí, že jsem neřekl zprostý slovo, ale já vím, že jsem zautočil víc. Takže tak. <laughs> špína. <laughs> no a co, co ta Chelsea? Jako druhá. Nebo počkej, ještě, ještě je tady vlastně, jo, ty, tam jsou ještě další témy, kromě toho. Ale, že můžeme právě tu Chelsea, ten Bellingham, No ale fakt velký výpredaj, Nechcem, nechcem dojet ještě ten Liverpool, protože tam jsou docela vlastně... tam je zajímavý. tak jsme hodně ani Liverpool, ani, ani jsme moc neriešili. <laughs> no, to tak je taky pravda. Ale třeba, třeba u toho, u toho, Ču, u toho to je docela zajímavý, že vlastně první, kdo o ní zájem, tak byl Liverpool. O Chuameneho. Mm -hmm. Takže on v létě... Prebehne nějaké rokovania, a mm -hmm. ako náhle do hry vstupil Real Madrid, byl jsem rozhodnutý, povedal Chuameny. Mm -hmm. Takže evidentně Liverpool šel v létě po záložníkovi, ale asi chtěli Chuamenyho, nevyšel, tak nevzal nikoho. Ale kámo, nevzali nikoho? Kámo, tak jako počítaj, že vzali Artura do zali Vzali Artura, ne? <laughs> tak to byl humor. No ale Čum, víš, co mě docela zaráží, kámo, že zrovna Chuamenyho, protože on je docela defenzivní, že jo? Mně přijde, že on je spíš jakoby pozice Fabíňa. Nebo že by hrál jako nad ním, ty vole? Jako víš, že Bellingham a chápu, asi. to je prostě box to box, ale... Asi na dně, asi, na asi kámo, do Dimaria do málem gola z rohu teďka. Ale no, jakože z Česny vědám, to jen tak tak vyrazil. Ty mm, to už to mám zepnuté, jo. Ale tak tohle bylo sakra těsný. A ty mi to nehovoril, bo já i teraz mám ten roh, takže no, musíš tak, být ty ticho. Tak čum na to, ale to, to bylo jakože hodně to. Vidíš to? Mm, teraz to kope. To jak dlouho to kope, Ty vole. No. Úletné. Dobré to zarotoval. On jako hodně dobrý. Úplně no. to zarotoval. No takže... Tak kam teda na ten záběr. ale jaká rotace je té lopty? Totál. a hlavně rána docela, jako to fakt letělo. Jo. Mm. Pekně. no pojďme dále. A potom poslední tak je ten Alison. Kdežte... No, jo, tak minimalizujeme si fotbal. <laughs> Uh, Alison. Myslím, že zápas Liverpoolu poslúžil jako zážitok na Enfield. Keď som cítil fanúšikov tak blízko, to prispelo k môjmu rozhodnutiu. Mal som aj ponuku od Chelsea. Vďaka tej noci na Enfield som chtěl hrát iba za Liverpool. To povedal vlastne hmm. Alison. A prestupe. Neviem. No do Liverpoolu. Neviem, také asi srdiečkovské, ne? Asi Či? Asi jo. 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 Bojovnej. Podľa mňa fanúšikovia sú blízko aj na Chelsea. Hmm, to asi hmm. jako jo, no. hmm. Ale... Jo, to je asi, jo. Tak. A... Ale proč Chelsea? Nehrál možná v té sezóně. Jo, tak. je to možný. A zlepšil si PR minimálně. Jo, správné rozhodnutí ceníme. Yes. Ronald, Ronald by tě mohl chodit na soukromky. <laughs> <laughs> uh, Chelsea. Uh, Ty pičo. Pulisic byl na seznamu Manchester United ještě během letního přestupového období, ale Chelsea v té době neměla zájem uvolnit hráče na hostování. Budoucnost Polišiče bude záviset na nabídkách od ostatních klubů, ale v tuto chvíli je situace stále klidná. Fabrice Romano. Uh, predal by si Pulisiča vzhledem na jeho formu, kterou má na World Kape. Jednoznačně. Jednoznačně. A mě vůbec nezajímá, jestli má jako formu, aby ho prodal, i kdyby tam dal ale... 16 gólů. Já rozumím, ale věš, že také, že trošku se hype možno záujem může být vyšší. V Chelsea dlhodobo sa nepresadil. A akonže mal tam pár záblesků, aby zimu mu někdy ale nepresadil se dohodobost. dobu. záblesky, ale žádná stála forma. Ani jedna sezóna nebyla dobrá. A stál, skoro 70 milionů. Víš? Jo. A teda se trošku možno nahypovala tak, že možno ideální čas ho v zime. Rovněž jako Zíješ, má celkom dobrý World Cup. takže títo hráči by podle mě měli opustit Chelsea. Bez ohľadu. já ja popravdu dúfam, že to nebude opět také, že teraz hra Ziješ dobré, tak bude dostávat šance v Čozí. A budou a dostávat šanci, alebo aspoň, že ty fanoušiky budou taky, no, neprodáváme jí, lebo aký já, malý volotka víš. No jasně, no. To, to asi i bude podle mě, že teraz všichni jich budou bránit. Pulíšiča a a vlastně... Hmm príde, skončí január, oni budú hrať zase biedu v té Chelsea. A to neviem, že sú zlí hráči, ale jedno v Chelsea sa im nedarí. No, jestli, jim. A zase sa bude dávat nějaký ochranný štít na nich, že ako kritizujeme, pre, prečo kritizujeme Pulišiča so Ziešom, keď vlastne majú dobrý World Cup. Ty vole, jaká šanca tej Chelsea. Uh, Chelsea, piešiš, Mária. No jako ranec, kámo, no, a... čestných, chytá hrozně dobře tenhle zápas. Tam chytil do hrozne... Hrozně dobře, dobre, no, čo tak vidím. Ty vole, tenhle už na zemi. No a ja by som ich teda predal. Já určitě aj jednoznačně. A je Pulišiča. Určitě. Jednoznačně oba, jako to je, určitě, určitě. A akorát problém je spíš kam, víš, jakože vlastně o, o, -O Zjecha projevil zájem ty vole... A Milano v letě. A, a v letě. který nemá peníze a Ajax. A oba ho chtěli na hostování. S obcí, jakoby, ale mm. na hostování a ví, že dává... hráč. No právě, hrozně jsme... Nebo ne neprodejný, ale prostě on by... Co? On jde na tohle se podívat? Jsi já prdel, ne? Ale zase mi tu spoileruješ, ty vole. Sorry, ale kámo, jestli tady za to písně penaltu, tak to je fakt píčus, ty vole. A už když ho tam po posílá, tak... Kámo, tak tady si měš do kundy. Jak ho tam vůbec to Varko může poslat za tohle? už dávno odehrál. Tak já vidím, že posílil penalty, ale já jsem mě viděl asi no. za čo? No ani, jakože Messi odlavičkoval a z Česny... Uh, Kámo, jakoby... ale on se je pozřít na reálně, reálně na display, to znamená, no právě, že to znamená, že, to že oni budu, no, zásadná, chyba, zásadná chyba. Kámo, no. tohle nemůže za žádnou cenu odpískat, teď čumím na ty, opakovačky. Ty vole, ty fanoušek, jak tam skáču. Aha, Neříkej, že když... A te... co tam rieši? No, no, nevím, jakože z Česny asi se dotkl toho Messiho. Kam bude by to... No. Vy by to byl... Tyhle, tak počkej. Tam se rieši faul na Messiho? To si děláš píču. Tak to běž do vymrdaný kundy. Tak to je sračka jako prase tohle. Tak to je skurvená sračka, ale tohle. Jak za tohle do píči může kop... Hmm, tak to mám nervy, kámo. Až píčo, jak za tohle může písnout penaltu, ty vole. Tak to je úplný idiot, ty vole. To mě fakt ze... Hmm. píčovina, skurvená. Píčo, bez Lisandra vyhrajou, kurva. Hele, řekni mi. Já se že jsem těž trochu šokovaný. Kámo, ja, no, tohle je úplná, úplná píčovina. Kámo, by to byl kdokoliv jiný než Messi. A to je stejný, jak na Ronaldo byla ta penalta. Prostě by to kdokoliv jiný, kdo tě nemůže tohle písknout. Hele, ja, jaký... Uh, počkej. Já si to stopnu. 50 mám. No, hele, řekni, až budeš mít 30, 38, 20. Nebo až budeš mít 38, 15 spíš. Mm -hmm. Já jsem si to stopl před tou penaltou, abych ti to nespoileroval. 38 15, ok. Počkej. Okay. Ještě nemáš? Teď. 16, 17, 17, 18, 18 19, 19, 20. Kurva, dobrý. Yes! Skurva! Zmrde! Yes! Zčesný. A teď a jde do kundy ten Rozočí věbaný kámo. Vojta vole, bez Lisandra se tady nebude vyhrávat. Já to říkám pořád. Viděli jste první zápas Argentiny, jak dopadl Soudskou Arabii? Lisandro nehrál v základu. Druhý zápas Lisandro hrál, hned hráči hráli dobře. Kdyby byl Lisandro v základu, a, a ta jakože vel, velmi, velmi divná bola, ta Kámo, ta úplný skandál. Jakože úplný skandál. Podle mě Lisandro Martinez se na, na, lavičce otáčí a říká si ostuda, že ji vůbec odpískal. Takže tak. Ale kluku, víš, proč jim nedal? No, ne. Yeah. Tak jako, Nevíš, jo? Ne. Tak jako kolisandro nehrá, že jo? Aha, ok, stále když to drží. Tak. nám chlapci na disk. Na disk, napíše chlapci, dám tu anketu. No, je to dám, to. že, dám, že penalta, ano, lajkujte, ak se teda za penaltu, ano, a dám penalta, nie, ak se teda za penaltu, že to nebyla penalta. A smajlikujte tento, uh, prosím vás, mm, uh, ten post. Tyto komenty, jsem zvedavý, že... Ty vole, No, no to, tak to je se... jasná penalta. Ty, ty pičo, jak tam skáču ty lajky. Jakože dávají, že jo? Že, že někam, už tam je jedenáct. ve <laughs> jeden bude dal teraz, že ano, ale je tam fakt asi jedenáct, dvanáct prostě je. týchto smajlíků na, na nie. Takže mm -hmm. A i Discord komunita teda je proti <laughs> vlastně penalti. ani, ani jeden tam nemá, áno, ani jeden nemá, že penaltá. Už ani, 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 jeden, už on to dal preč, on to dal preč. Hm? Dobra no. Takže taky to máme je že trošku pozeráme vlastně i ten fotbal, <laughs> keďže jo. každý gen každý se každý hrá nějaký zápas. No ale vrajme se teda k tej Chelsea, abychom to už nemuseli je, vrat, jinak, jo, jo, Jenom poslední věc, š, shoutout Vojta z Česny, brutální. Jako to chytil skvěle. Jo, jo. To bylo, no nebylo chrát, to úplně to dobře koplí, ale jakože byla to rána minimálně. Kál, Ači, ale to ty zoberný. ještě teda sa... Ako samozrejme, vy, ktorí live ten podcast, tak pre vás je to bezpredmetná správa. Ale počúvajte, teraz si predstavte tu situáciu, že dneska ako akože Argentina nepostúpi. Pičo, Messi je nedal ono. penaltu, mm. kámo jeho zabijú tam. No to je ono. Čo mm. on bude jak hejtovaný. Mm. Ty kokos, tak toto zase neprajeme si mu. No to je, to je true, no. Ty to je ono. Kámo, proto by bylo lepší, když ta penalta vůbec nepískala. Messi ho by aspoň nehejtovali za to, že ji nedal. A byla úplně nesmyslná, kámo, zase kdyby tímhle postoupili, tak by to byl úplný, jakože úplná píčovina. Ako jo, ale vravím, že len spadu Messiho, že k náhodou teraz live nepostupí. A ta Argentina je drtí, vidíme, já si fakt myslím, že vyhrajou. Oni je mota jako prase. Jako drtí, ale, ale čaká si nějaký jiný výkon od Polska, že Polsko je proti Mexiku brání, Ne, vrátíš. to jako jo, ale víš, že Argentina třeba proti... Uh, Proti s kým to hrál. s tím Mexikem, tak se mm. ani zdaleka tam se nedostali skoro do šance. A dneska mají fakt ranec šancí, fakt jakože. Víš, že to není, že drží míč, ale že se dostávají hodně do těch šancí. Proti Mexiku to tak nebylo. Ale pojďme zpátky k zvědavý. Jak to, Pojďme zpátky k tomu podcastu. Vidíme, máme za chvíli tak polčas. Yes. O, takže máme tu teda Chelsea, to bylo Pulušíš, že vlastně ten zíjež a jejich forma na MS. Mm -hmm. Uh, a vlastně máme tu další zprávu ne, můžem já, to je jedno že mm. uh, Chelsea vlastně zamerala, zamerala teda na uh, Felixa který je otvorený odchodu z Atletika Madrid uh, on ten odchod nepožádal, ale je otvorený tomu odchodu, priznám se já ja asi nikdy nebudem velmi špeciálne kritizovat tým, který mm -hmm. koupí Felixa a Já napriek tomu, že možno jeho čísla vo, v atletiku nie sú geniálne alebo niečo. Mm -hmm. Ale já ja to beru, že to je hráč v atletiku Madrid. Že ja by som bol taký, že keby prestupoval, ako, Ja by som ho asi do svého týmu nechcel, keby ho kupoval můj klub, mm -hmm. ale že budem taký, že když ho bude kupovat nějaký iný klub, si OK, tak kupuju Felixa, však nie je úplně zlý. Mm -hmm. Su bude asi prestlená, ale že teším sa na to, ako sa mu bude dať v týme, který chce hrát futbal. Já souhlasím ale do s tím, tým, co tým, říkáš. asi nechcel. Uh, jo, já, já, souhlasím s tím, co říkáš, ale uh, za mě Felix je dobrý fotbalista, ale bude záležet ta cena. Atletico ho koupilo prostě za 120. Nebo za 130. Cena bude premrštěná. Cena bude premrštěná. Cena bude premrštěná. Právě, to a bude Jako Anthony, jako všetky děl... No. No určitě aspoň 100 to bude. No tak to, jako za 100 toho, bude... toho nikdo nekoupí. to je blbost, to je fakt blbost. Za toho nikdo nekoupí. To za, za, je... To je, ale... je fakt nereálné. Suma, suma, cena bude, i kdyby to bylo za 80, ta cena bude asi premrštená. Určitě, to je, jako je ono. Tam cenu budeme určitě kritizovat, hmm. Hej, ale vravím, že budem taky, taký, že OK, někde do môjho mužstva a jsem vedavý, ako si, buď, ako si mu bude dariť teda v mužstve, ktorý chce dať futbal hmm. a možno si poviem, že OK, že Borec je fakt kvalitný, alebo vlastne sa nám ukáže, že to atletiko ho úplne zabilo, alebo Jak... že vlastne bol prehypovaný, keď v dobe, keď Ale je souhlasím, akorát, že když kupuješ Felixe, tak prostě to, není, že ho koupíš a máš tam další ofenzivního hráče, ale ty ho prostě musíš hrát jako desítku, nebo jako prostě buď jako desítku, nebo ve dvoučleném Jo. Buď ve dvoučleném útoku, a nebo jako desítku, protože že bude hrát kdekoliv jinde, tak bude úplně jalovej. To je stejný teďka za Portugalce. On je úplně, jakože on je, jako je fakt špatný. Felix. Já vím, že v tom prvním zápase dal gola, ale to bylo tak, že ten obránce se tam pomalu netrefil výš do míče a šel tam sám, ale jakože herně, co se týče nějakého přínosu, tak je fakt špatný. Já, já, to beru tak, že OK, je tam prostě na tom křídle lepší, než aby tam byl Bernardo nebo, nebo, nebo ten Bruno. A jako ale... tam být to jiný, okrem, okrem teda Rafaela. Jo, Rafaela bych tam viděl radši, i když k němu mám taky svoje výhrady, ale určitě bych ho tam viděl radši, než, než třeba Felixe. Uh, mm. ale víš, že a Portugalskou určitě chce hrá fotbal, podle mě s tou Rukvej hráli dobře a ani tam se ten Felix jako úplně nějak extra neprosazuje, takže jako já bych ho ve svým týmu určitě nechtěl. Na druhou stranu si dovedu představit, že v momentě, kdyby Felix šel do týmu, kde jim chybí desítka a někdo, kdo je kreativní a zároveň golovej, tak tam si myslím, že by, mohlo, že by to mohlo fungovat. Vlastně. Hm. Až se vám představit například na pozici toho druhého útočníka. Například v, uh, v Interi, hej, jako hral Lautaro, kdyby teda odcházel. Jo, jo, to tak. Nevím, že mají žál do Interu, alebo v Juventuse, nejenom, že mají žál do, do Juventusu, ale to jsou týmy, kde se fakt ten Felix pro mě vie celkom dobře využít. Souhlasím, no. A na pozici na desiatky, no, desiatku a... už veda vlastně týmů nehra. Uh -huh. A Hrát to United a tam je Bruna. No, to je úplně mimo, ale Kámo teď jakože jeden tým mě napadl a myslím si, že by docela mohl být zajímavý v City. To se už jakože dlhodobo řešilo. Jako jo, no, že ale tam by mohl City. být zajímavý potenciálně. Otázka je, jestli prostě, když ho dáš na pozici Fernanda. Tam by, Bernarda, by bylo asi. Tam by asi bylo jedno, že kde by hrál, podle mě, ten Felix v tom City. Asi jo, no, na tom kří, ale ty se hodně roztahují jako v City. Když se vemeš, tak tam uh, oni hodně roztahují jako by tu hru ve finální třetině. Že jsou fakt u krejů, že i když tam hraje. Uh, I když tam hraje Bernardo Silva, tak uh, se fakt drží jako lajny. Jakože jasně občas si zběhne. Ako drží se lajna, ale... Ale vidíš, že velká že ty hráči si mění pozici. Ne, to určitě, jako určitě. Rů, různých hráčů. vím si tam představit určitě v City Felixa, a když s Hánom samozřejmě už, už méně, uh -huh. že možno v těch dávnějších časech na pozici té falošné devětky, že tam by bylo prostě mohl hrát. Jo, chápu, no. Ale aj, aj, aj v súčasnom City si to viem představit, vravím, hráči si možno menia pozície, mají tam volnost, uhrať futbal. Aj na tom krydle by asi nebylo úplně od věci, no, ale... To by to zajímavý, no. Ale ano, viem si ho tam představit, ale zase nemyslím si, že by ho City málo kupovali alebo že ho koupí. Ne, to, to si taky nemyslím, že jako, no. To, to by mě taky jako dost překvapilo, no. Mhm. Mm a pod Putinem trocky těž, kámo, tam je úplně jedno, že vlastně kde, kde hráš na, na papíry. Jako kde? V Chelsea. Víš, tam ty hra... V Chelsea, a to jsou hráči úplně univerzální, víš, meně si pozície. Kámo, to jako jo, ale já si, mm, já nevím, já bych mu Chelsea třeba moc nevěřil, no. Ale to je asi tím, hmm? že uh, já si myslím, že Chelsea už má hodně podobných typů. Víš, že tam jsou všichni takový, že Jo, tak je to desiatky útočníci, ani, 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 ani útočníci, ani desiatky, Přesně, ani je to taký to, že nevíš vlastně, co to je. Mhm, mm, souhlasím, no. A takových hráčů už je tam dost, že on je prostě jaký, když to řeknu, blbě druhý polišič. <laughs> jo, ale máš pravdu. Jo, si okay. Souhlasím. Nebo mm. mm? druhá věc, aby ho neurážali. No, za mě si víš pulišič, jakože tomu polišičovi je fakt hodně podobný, jako. Jo, jako já rozumím, ale na Haverc aspoň rozhoduje ty finále, takže nechce se až tak urazí toho Felixa. Jo, tak pul Pulišič je zase jo. takže marketing. Kapten Amerika. Yes. A dává gol na mistrovství světa. Takže dobrý. To je důležité. Yes. No máme tu Felixa a potom, to je vlastně vše, to je vlastně Felix ze Chelsea. Třetí, co tam máme, tak je uh, Barca. Deš? Jo. No tak môžem pokračovať. Luis Enrique se zastal veteránov Barcelony. Vege sa proti kampaň. Pozor, naše oblíbené yeah. slovo. Tentokrát není je kampaň proti Mourinhovi klasicky, ale je kampaň proti Busquetsovi a Albovi. Teraz citujem Enriqueho. Alba je hráčom najvyššej úrovně, rovnako jako Busquets. Vege sa proti kampaň a to je normálne, protože ľudia sú unavení z veteránov. Povolávám ich do národného týmu, protože jsou to fantastickí hráči. Alba je nejlepším krajným obráncom na světě vo finálnej tretine Iriska. uviedol Luis Enrique. Tréner reprezentácie Španielske navyše zopakoval svoju túžbu presvedčiť Buskeca, aby reprezentoval Španělsko aj na dalších majstrovstvách sveta. To je o 4 roky. Ale tak to je Alba je takový... jako Buskec. Jo, ale tak to je takový, víš, že to řekne, ale jasně, že už tam nebude. Víš, že to, je taký to na to je takýto, os... že ho podpo no. Jo jo, on to čítám, už mož, už mnoho rokov se snaží vytlačit. Dúfam, že ho přesvědčíme, aby pokračoval a odohle aj ďalšie MS. A potom tu máme nějakou další drásku, ktorá sa týka teda uh, Šaviho a no, vlastně iba Šaviho. Uh, teda ostal by som uh, pri tom Enrique. Ako ja popravdě zase že úplně souhlasím s tím, že tým, čo povedal. Ale mm -hmm. velmi se mi páčila ta možná myšlenka, že uh, protože lidé jsou unavení z veteránov, a mm. ak si ja s tím že Busquets, jako že mal dobrý minulý rok, alebo niečo, mm -hmm. ale určitě si stále aspoň drží nějaký ten svoj štandard. Nevím, že každý zápas je dobře, nevím, že je to prime Busquets, ale odohrá si nějaký svůj štandard. Mm -hmm. Ale, ako náhle tam príde nějaký hráč a odohrá jeden zápas skvělý, tak hráči z toho veterána prostě vždycky vymenit. Fanoušci. ano, jakože fanoušci ho chcou toho hráče prostě hned vyměnit, nebo mm -hmm. tam přijde nějaká mladá kru. Postě... je to prostě něco novýho. Je to něco, prostě aj teraz přišel Garnáčo, velký talent. Mm. Opět příklad na United, nechcem mluvit o United, ale příklad na United. A tím nevím, že teraz, že, uh, že by Rashford bol Mal nějaké extra sezony alebo niečo, Ale yes. přišel garnáč, tři zápasy, odhradal, fakt brutálné. Fakt brutálné. Mm. Mm. Ale všichni jsou z něho taky, že věř, přišel nový hráč, všechno, nějakou nevyklíštej mm. nedokonalosti, na té pozici prostě máš uh, slabší kvalitu alebo něco, nemáš mm. tam nějaké alternativy. Všichni jsou z něho hotoví a všetci ho pretlačají. Jo, ale jo, jako jo, a já ja ti... Tlačenka. Úplne, a já ja, ti dám druhý příklad, jakože více víc za života. A Čum, máš prostě nějakou, buď máš holku, anebo dejme tomu, ale jo, dejme tomu, že jako holku. A chtěl jsem říct jako, že spolupracovat, prostě nějakou v práci, víš, s kým pracuješ. Mm. A nebo a můžeme to říct klidně i takhle, že má, máš, máš prostě nějakou... Pojďme na, na holky, pojďme na holky. No však to bude, tak jako tak. Aha, jo. Ale ma, ma, máš jakoby holku v práci, která se prostě všem líbí. Víš, že dejme tomu nějaká sekretářka prostě. Všem se líbí, jo, a prostě. jsou z ní nadšený No ale ne, že by se ti za pět let jako okoukala, ale víš, že už tam chodíš uh, každý den, uh, víš, každý den ji jako by vidíš a tak. A párkrát už jste kalili, tak jste ty vole to i trochu rozjeli, takže už si říkáš, hm, už to není tak lákavý. No a najednou tam přijde nějaká nová světlana, která je třeba, není, není už 9 z 10 jako tahle, Klára, ale světlana je třeba jenom 7 z 10, což je docela vodva, je to docela dost, ale je nová, že jo. Takže ono prostě ti to přinese jako něco novýho a přirozeně, přirozeně to, je podle, to podle mě má takhle každý, že si řekneš, ty vole, Světlana, nebo jak jsem podjebal ty jména teďka, nevím, jestli to byla Světlana nebo Klára, ale každopádně ta nová, tak, že je prostě zajímavější, no. Ale potom to taky, to tě taky potom jakoby přejde, no. Ale to, ale to, je pravda, a to, a to nemusí byť jen v práci, alebo niekde, ale to může byť aj napríklad, že vo vzťahoch. No, jasne, či obecne, no, no. že máš, nejakú, máš nejakú typku a potom zrazu nejaká iná ti do života, která o teba nejako prejaví záujem, keď si zadaný a prostě ty si z něj taký celkom hotový, lebo, lebo, lebo je prostě mm. něco nové. Prostě je to, je nového, ten... Je to tak, no. A přitom to môže byť maximálna s prepačením, nechcem urážať ženy, ale pizda, no. Hej, yes. akože nemusí, alebo nemusí, si sedieť, <laughs> no, alebo nemusí, když si rozumí, nemá nějaké sporočné záujmy, uh -huh. ale z té tvojej typky si už nejako taky, že okukaný, no prostě no. věš už všetko o něj a prostě věš, kde má nevím, znamienko a že nevím, že vypadávají vlasy a si z toho najbaný potom, nebo to musíš upratovat, nevím, prostě víš, všechny ty, ty chyby. A, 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 a zacpává no. se ti ten, hej, jak se to jmenuje, uh, odpad vole v koupelně. <laughs> jo, přesně. Na to mám úplně nervy, hej. prostě už úplně jako, že jsi z toho taky, že všetko o nevíš, mm. nie je to něco nové. Však to len tak si představte, keď máte nějakou typku, že z něj vonku, alebo něčo, trikrát, čtyřikrát, že už mm. také to je, že no, že něčo a prostě asi nevnímáte moc také ty také chyby, asi taky úplně, že unesený, iba vy, pozitíva a něčo, taky jste úplně mm. fakt, že wow, iba to dobré vidíte vlastně, jo. alebo keď jste boli prvýkrát zamilovaný, tak v tie ste ty zlé A to, veci, a to, to aj tí, nemusí tí, byť zamilovaný, to fakt stačí, že ako jenom s někým ven. Jo, no práve, takže jo úplně, takže vyky je iba to dobré, jste taký unesený, úplne hmm. si tým žijete a pritom vlastne po ďalších troch stretnutích zjistíte, že to vůbec nefunguje, alebo že vlastně ta typka není až taká dobrá, hmm. alebo ten futbalista teda aby sme sa vrátili späť k futbalu. Je. Čiže toto sa mi akože páči vyjadrenie Enriqueho že a tím se nechcem jako špeciálne zastávat Buskeca a Albu, ale v tomto smere... Obecně, obecně, no. Jo, že Buskec jednoducho, aj keď hrál, keď jim Dana, že povedal, že leva je Klára a čupo je Svetlana. <laughs> ale je jo, to tak, tak čupuje... vlastně, jako no. je taková Svetlana, že vole. <laughs> Čupá je, je dobrá sedmička, leva je prostě jasná desiatka, ale ti ještě přestal bavit prostě. No jasný, a říkáš si, ty vole, světla na docela dobrý, ty a Čupo dává goly, no. Jo, jo, jo. <laughs> to, je, to je dobré, leva je Klára, a je světla, no. To je pravda, no. Mm -hmm. Čupo nás baví, no. Všetci víme, že není tak dobrý jako Klára, ale prostě je nový, přišel no. zdarma. <laughs> ne, nic po tobě nechce, žádný, to, žádný dárečky, je. extra bonusy, je jak Leva. dárečky, le, le, len to tam dává, le, len to tam dává prostě, chápeš. Jen prostě dělat to, hmm. co máš nejradši, dává góly. Je to dá, dává góly, no, takže no, čupuje Svetlana. Jeze, je no víš, Leva, to už je to už je taká ta typka, která prostě dlouhodobě vole, ti ve všem vyhoví, ve všem je skvělá, je. ale už si, už si řekne. Už si řekne, víš, vole, tady kabelka, tady dáreček, tady dovolená. Světlaná, jako čupová, to je spokojená. Vole. To je jenom sází góly a je ráda, že vůbec může být s tebou, že jo? To je geniálne, kámo. Myslím si, že právě jsme vytvořili novou, nov, hlášku a nové ty ty Svetlana a Klára, To také taky naše dvě typky, no. Jasně, yes, Svetlana. Jas. Yes. <laughs> <laughs> podcast je taká skurvená pičovina. <laughs> Klara no. <laughs> za Svetlanou mělo bomby. No, Klara za Svetlanou. Ale my jsme zůstali ještě u té Barcelony. Uh, tak jo, ty pičo Laporta hodně zabil, to je vlastně tvoje ještě furt, je slovenský. Aha, chtěl jsem se právě, že napiť. Myslím si, že včera odohrala, fan... Myslím si, že včera odohrala fantastický no, no Pojď po, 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 i s tím, jakože, i s tím nadpisem. Aha, ok. Aha, teda mi to dává zmizel, no jasné. <laughs> Joan Laporta, hra španělské důvodkom dobré práce Šaviho. <laughs> Je, Kataru, to nevy, Ka Kataru to nevyšlo. No, Kam, a kdyby Katar vyhrál, tak jsou plný noviny toho, že to je kvůli Ale jak prohráli vole, tam dali jeden už gol tak, no, tak Šavi tam byla, no dovolený jenom. a dovolení jenom. To jsme by... vlastně rozprávali v podcastě na Hero Hero, že vlastně, a náhodou Katar uhra nějaký úspěch, tak určitě to bude zásluha Šavího No to je jasný. Teda se na to Španělsko, takže je to zásluha Šavího Myslím si, že včera odhrala, uh, odhrala fantastický zápas. Asi ta reprezentace je teda španělska. Mm -hmm. Pro barcelonu je velká hrdost, že na šampioneky hrají naši hráči a jako jich s Enrique, keď na seba preberá všetok ten tlak. Jsou velmi mladí hráči s velkým talentom, který si zamiluje celý svět a většina z nich je z barcelony. Hra španělska je dôsledkom dobrej práce Šavího. Yes. Hlavně, hlavně, že ty vole je tam tahá vole alba, který v Barce nehraje a Šavího chce ho vyhodit vole. <laughs> to, je, to je skvělý ty vole. To je jako. <laughs> Kámo Šavy prostě je, jakoby kdo je lepší Kam... trenér než Šavy na druhou stranu? <laughs> Ako... Jakože Guardiola se od ní taky učil. A to, a, to, a to pod ním hrál a dával, dával, mu ty, že jo. Prostě mu radil, jak, jak má trénovat. Že on už byl jako Ako takový podavňa... napřed. Za Šavy se vlastně ti stalo krásné memečko. A přitom já cením jakože prácu, kterou udělal. Já taky, já práci, taky, ale oni to prostě totálně ale... přeháněj. přehánějí. To je úplně, jakože, to, to je prostě, já ja nevím, jakože, já ja jsem přesně povedal, vůbec mi, nenap, ne, uh, vůbec mi vlastně nenapadlo, že by se mohlo hypeovat i Španělsku v souvislosti s Šavím, já jsem iba mm -hmm. s tím Katarom, ale toto je geniálne. toto je fakt geniálny, geniálny výrok, který potvrdzuje to, čo vravíme, že jednoducho Šavi, jak byl dobrý futbalista, tak jednoducho ta nálepka tej Barcelony mu strašně pomáhá mm -hmm. a takéto něčo fakt nemal ani Gerard ani Lampard. Ani Lampard, keď přišel do Chelsea. Hmm. Podobná pozícia v podstate, keď prišiel. Ale nemal toto, čo má Xavi, kámo. Ta Barcelona fakt proste urobí z teba takú nálepku, alebo taky takú nálepku, že vlastně Xavi je no prostě futbalový genius. Alebo manažer, nie, fotbalový futbol, genius je. Jo, to je manažerský eno. genius. S S najhoršou win winrateu v historii Barcelony, alebo za posledných 20 rokov, alebo ako. Ale on je futbolový genius. Yes. To, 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 je proste... A tím vůbec nechcem, že protože dělá prácu, práci, hmm. ale všechny ty věci, které se okolo něho rozprávají a dějí, to je prostě. No, je to je to jako u Je to, to je Jakože za, za mě to taky dělá v Barceloně prostě obstojnou práci. Jakože není to nic úplně z čeho bys sedl na prdel. Uh, na druhou stranu to je ani špatný, je to prostě průměrný. A teď se bude vidět, prostě se ukáže na konci sezóny, jak, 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 jak na tom bude. Třeba když vyhrou titul, tak samozřejmě bude jako chválený. Uh, Ligu mistrů už nevyhrou. Ale, ale je to crazy, no, jakože tohle, tohle to hypování. Ale to je prostě, hele, podle mě je to tím, že Barca, Barca je Barca prostě má hrozně dobře zvládnutý, zvládnutou tu mediální, mediální část. A jakoby Real hmm. taky, ale Barca podle mě ještě líp, že v Barce jakože vlastně všichni jsou totálně hypovaný. Že víš, i jakože prostě Gavi s jako jsou samozřejmě výborní fotbalisti, ale taky jsou prostě přehypovaný a víš, jakože to jsme řešili, víš, ta, ta kauza, že Bellingham versus to, nebo Musiala versus... Kamu Musiala by hrál v Barceloně? tak už má tři zlatý míče. <laughs> samozřejmě přeháním, víš, ale jakože kam Musiala by byl v Barceloně? ty vole, dovedeš si představit, co by se, jako, víš, jak by to vypadalo na tom internetu, kdyby třeba Musiala mm. byl hráč Barcelony. To by bylo jako absolutní masakr. A naopak, kdyby byl Pe- tak si ho nikdo nevšimne. Pedri Gavis určitě hypovaný, hmm? určitě mají výborný World Cup, určitě jsou to výborní jo, hráči. To, to zase. nikdy nespochybňujeme, hmm? my to máme už tak nastavené, že si mi toho tak týbe trošku smějeme, tak je naše memečko. Ale představ si teda hráča, uh, od no. odchovanca, z Lamasie, hmm? který hrá úplně že ofenzivní pozíciu a dává góly. Alebo dá 10 gólů za sezónu. Hmm? 15. Hmm. Ty pičo, tak kámo, to by vybuchly internety. Jo, no. Totále, oni to Vy, mají tak hezky taky, že a, a ty fanoušků, těch fanoušků Barcelona je fakt hodně. Já bych možná řekl, že možná mají i, i nejvíc fanoušků. A ne, je to dost možné. Mně no. to tak přijde, že prostě fanoušků Barcelona je nejvíc. Jako i víc než Real Madrid. Jako Real je hned za nima druhý. Ale obecně mm -hmm. mi to tak přijde, že když se jeho jako vlastně cokoliv řeší, tak prostě Barcelona Real Madrid má největší jako sledovanost, největší zájem, největší diskuze to vždycky zbudí. Ale Real nemá takou tu nálepku, že takých těch, nevim, Barcelona prostě takže to takú, udělala ta Ale to udělala ta akademie. Víš, to udělalo to, že no tam hráli všichni, uh, všichni tam hráli z akademie, že tam postavili jednu celou jedenáctku hráčů z akademie. To bylo, myslím, mm. za koho to, bolo, to bolo za Endriko nebo za Valverdeho. To, ani, to nebyla doba, kdy tam hrál Fabregas? Bylo, bylo. Já mám... Že dávnější ještě trošku? Je to díl, já... No, jestli to nebyl ten Enrique. Nevím. Enrique? Enrique byl neskorka. Enrique byl 2.16, ne? 2.15, 15. 2.16. A tam byl Fabregas, ty vole? Fabregas pro mě odišel skôr, veď Fabregas vyhrál už s kontem titul, ne? Hmm, to je pravda. Fabregas to bylo, to bylo podmury, nějak doči... 15-16. Hmm. no to je jedno, asi. ale to je jedno ale prostě to je asi jedno, jaký trenér to možno byl možno pod, ale... po, pod titom teoreticky on přišel po Guardiolovi To je to možný, ale hmm, nevím, ale to je jedno to je, ve finále je to jedno, Něme jaký zlaven, to, to je jedno, no, je to jedno. je to jedno ale to je zajímavé, ale ještě mám k tomu druhou věc kámo uh, to se mi stalo, jakože už několikrát uh, při nějakých konverzacích že za mnou lidi přišli s tím, že, že je to hustý, jak Španělové hrají s mladým týmem. Mm -hmm. Že tam jsou samý mladíci. A to se mi vlastně stalo. Teďka mi to říkal uh, Kuba Děkan, mi to říkal u podcastu, co, co nahráváme mimo hřiště. Tak vlastně to řekl přímo jako u podcastu, tak tam jsme to uh, řešili. Ale zároveň se mi to stalo i v konverzacích jako mimo jakýkoliv natáčení, že za mnou přišli, tvě, ty španělové jsou hustý, tam hrajou samý mladíci, ty a drtí to. A jako reálně, tam mm -hmm. kromě spadry, není jako žádný jako vysloveně mladí, který by byl v základu. Jako víš, že tam je Busquets, uh, Pojď, s álbou, od bránky. Který jsou... U, U, Simon má kolko? 25, 26. Něco takového, takovýho, no. Napravo je Carvachal. No, to je prostě, tomu je 30+. Plus. A potom Stopera... je mu Charvachov Stoper... možná 34, nebo 4 až nie, ale 32 podle mě. No. Stopera v posledním zápase vlastně Rodri, Laporte. Laporte? Rodri mladík nie, Laporte tiež nie je mladík. No, Proste, hráči v dobrom veku, no. ale mladí si to nejsou, no. Je, jim prostě 25+. Plus. Proste, no, to prostě je normální futbalový vek. Nie to veteráni, něsou no. to zase ani mladíci, hej, ty vole. Jo. Lavi, Alba. To je veterán. No to asi mladík nie je. Busquets, Deto, hmm. Potom je ten Gavi Pedri, cením. Hmm. A v ofenzivě byl vlastně tam Olmo, byvá, Fe, Olmo, Ferran, Olmo Ferran a Asensio. A nikdo a Nebo Morata tam chodí často. A to nikdo z nich taky není. Mladý. Alebo Morata chodí. Víš, že a, té, a té... Ferran, je, Ferran je poměrně mladý, Ferran je pomerne mladý, ale za A kolik je to... Ferran ve kamu? 18, 24, ne, třeba. 23 asi s schválně pozřít celkovo na ten. No podle mě stačí na toho Ferána tam jako nikoho. Je ještě jako na lavičce tam je, je tam Faty, ale o jo, ty vole, Feránovi je 22, OK. V únoru bude mít 23. Jsem čekal, že starší, ty hustý. Ho, no OK, tak ještě ten Ferán, dejme tomu, OK. Ferán se dá, tak je 22 je prostě furt mladý, že jo. Mm, ale to, to, asi, jsou tři hra to jsou tři hráči v uh, základu. A je to vlastně braný, jakože v uvozovkách to je tým mladíků. Mm. A to je a proto, že se uh, Gavi a Pedri mají jako super mistrovství, oba dva hrajou fakt dobře. Ty vole, urva 1-0 vede Argentína. Děkuji to... za spoilery. A však to máme na, na jednou, ne? Aha, vlastně já jsem to minimalizoval, sorry. Aha. Prdele, kurva, jsem fanil těm Polákům. Víčo, měli dát gola, až přijde Lisandro na hřiště, jaké mi kazí, vole, tu moji teorii. Romero v základě až do finále. Cože? Ne, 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 další. Romero v základě až do finále. Kámo. Potřebujeme tam Lisandra. Angel, Angel při lopte, jsem ne, gol nevíklad, takže si ho sem pozrieť. A, ne, obsad nebude. Ty vole, druhá vlna. Hmm, ty to je vole to taká nějakou veselost já 20. To je MacAllister 20. A myslím, že jo. Ty vola. Ty vola krásně to ale umístil, hej. Jo, no ale nechtěl podle mě, že mu to jako sielo, víš. Hm, mm. přijde, kdyby to. No, Vojta na straně, vola, tak on chytí už třeba 3 góly ještě. Vojta na straně, no. Hm. Mm. Ale povědci jsou zklamaně, každý šampion hrají hrozně podle mě, každý šampion. hrají oni hrají hrozně, no. Takže nechápeme, že se nechápem, tam vždycky mohou dostat ty vole. To je ono, to je taky to je, to je, to je pravda. Jo, McAllister to bylo, dobře jsem povedal. Uh, dobré, to byla vlastně ta Barcelona, uh, ten Xavi, něco k tomu ještě? Asi, asi ne, pojďme na ten Real Madrid. Uh, Olympiáko se chystá vypovědět smlouvu Marcelovi. Hlavní trenér na, Mas na Marcela nesází, což dokládá nula startů v základní sestavě. Uh, ve mně přijde, kamo, že všechny tyhle ty, buď ať už řecký, nebo turecký kluby, tam vždycky vejmou nějaký hráči, kteří jsou úplně v kundě a dají jim brutální prachy. Jasné. Yes, a skoro nikdo se tam nechytí. Já si nepamatuju, kdo naposledy nějaký velký hráč se chytil buď v Řecku, nebo v Turecku. Jako, že nějaká jako v, Turecku hvězda. Se asi, v Turecku se asi ne, chytí. Ale jako takový ty hráči, hráči z druhé vlny, víš, jakože dobrý, že třeba Falcao tam relativně jako nějak dával góly, ale myslím, že fakt nějaká jako hvězda. Jako víš, že hráč prostě z toho top klubu. Tam Já prostě, si myslím, víš... že můžeme si zobrat tu teraz jedného fotbalistu, který je taky pojďme, dobrý příklad, a to je Icardi. Ne? To je v No neví? kámo, OK, ale tak Icardi je velký rozdíl, jakože Icardi mu je 29. Še zápas čtyři 4 góly, 3 asistence. No to ale, ale kámo, Icardi mu je 29. A, a on nikdy neměl... si tak takého hráča teda. Ne, ne, Nemysl ne, jako já, hráče. myslím hráče, který už je jako za vrcholem. Za mě Icardi, ať bude Chuan, kamkoliv, mata. tak bude dávat góly. No, třeba. Ale tak ma, ma, jako teoreticky asi asi se dá brát i ten Mata, i když on prostě poslední tři roky v United nehrál, když hrál, tak to nebylo úplně špatný. Ale Ale jo, takový nebo třeba. Co tu má iba 4 zápasy, chodil ještě z lavičky a tak, a má 4 zápasy 1 jedna plus 1, jedna, ale iba 141 minut. No ten, to nemá žádnou Čiže on hodnotu. Hmm. Nemá to výpovědnou hodnotu. Že on toho vela neodohral, nemá tu výpovědnou hodnotu. Nevím, co tak ještě je v, v Turecké lídě. Hmm. Tých... Ale, ale, ale tam je. Ale jestli tam hrá, ale tam v je. To nevím. Jo, je tam Galatasaray. Já ja, jsem ja, ja, ja mal kamaráta Turka, který fandil vlastně Galatasaray. Hmm. A on řekl, že další rok hrajú Ligu majstrov. Uh... Jo. A my jsou blázni v této národe, no. Kámo, my jsou úplně v prdeli, hej. Kámo, my jsme pozerali v USA v obývačke highlighty Buraka Ilmaza. Jo, to mi říkal, no. no. prostě. A Borec tam dal taky fakt pěkný gol a povedal, že Ronaldo can do this. <laughs> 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 že, že Burak Ilmaza, ano, ale Ronaldo ne. No, hmm. například taký Dries Mertens, dva na zápasu dva góly. Nič moc teda, hmm. 35 hmm. roků, hmm. <coughs> základě. Hmm. A víš, a je to takový, že je to vlastně turecká lega, měli by tam úplně ničit, ale vždycky mi přijde, že se tam vůbec jako nechytají, no. Ale je tam fakt starý už, že to taky možná No jo, jo. Že, ale, že, ale víš, něčeho? co nechápu, a... že je furt jako berou a oni tam fakt dávají velký prachy. Jakože ty hráči chodí vysloveně tam jako kvůli penězům, že jo? To není kvůli tomu, že hej, tak zůstanu v Evropě, víš co? Tam fakt chodí, Peníze a teplo. No. Běžíš někde dole, ale myslím, že Istanbul, sice nevím, či Istanbul je to město, které bych já osobně chtěl žít, ale zase, na natrafíš, to je masakr, no, ale zase, když natrafíš nějaké dob dobré město, teplůčko a tak, dobrá klíma asi, nevím, hmm. Rel relativně dobrá asi, no. As, asi tam v zime nemají těž úplně, že 35 stupňů, ale <laughs> něčím to musí být zaujímavé, no. Jo, no. A minimálně a... už tak tu atmosféru si aspoň užiješ. Yes. Hele, jinak Mexiko vede 1-0 na Soucou Arábii. Hmm. To má aký vplyv na tabulku? Uh, no, jdu se podívat, ale mám pocit, že by to snad mělo znamenat, že možná Mexiko... Jako na Argentinu nic, že jo? Ta z prvního. No ne, Oh, no zatím nic, protože Fliu oni to mají, nemáš žádný. oni mají horší skóre. Mají skóre 1-2. Hmm. Oni, oni by potřebovali dát ještě no, jako, min, jako dva góly, aby se vyrovnali a Poláci by museli dostat nějak. No, no dva góly, jak dá Mexiko, hmm. tak vlastně budou mít už tím pádem bude skore plus jedna na oboch, ale oni Mexiko dá více gólů, tím pádem preskočí, preskočí, Polsko. Lebo třetí kritérium je počet střelených gólů, myslím. Yes. Mm. No, bude to ještě zajímavé. A je teprve 50, no to 50. minuta, se tam ještě budou dít věci. Ale... Je, bude to zajímavé ještě, no. Mm. No a potom druhá, druhá část o tom Real Madrid. Tak o, o se kromě jiných klubů zajímá také Real Madrid. Hráč bude stát více než 50 milionů euro. Jak agent plánuje jednat z kluby po mistrovství v Světáž. Já jsem dával... na a Romana, že vlastně kontakty prebíhají mezi United a Gakpom. Jo, jo, uh, souhlasím a um, taky jsem to četl. On říkal i, že United je favorit, ale že to neznamená, že půjde do United, že je to Open Race pořád. Mm -hmm. takže, takže tak a do Reálu by to dávalo já mega jsem smysl. Bytostně, já jsem bytostně přesvědčený, že Gak půjde do United. Jo? No, ok, já to berem, tak, že ano. Mm -hmm. A proč by to dávalo smysl do Reálu? Vy jsi v minulém rozprával, že útočník je. Ale tak jako Pokémon není, ale jak je křídlo, že jo? Ale nebo jako by to... křídlo. Máme Vinicius, kámo, co by tam robil? Kámo, jako mně nepřijde teda moc jednonohej, no. Jakože víš, jak, víš, jakože Ale Vinicius třeba... na pravom, a Vinicius na pravom křídla, na mi je dvakrát lepší. No, to, to, je, to, je, pravda, no. Nevím, no, je pravda. Ale živé, jakože ale... možná ty vole takovej, jako, já bych nechtěl do reálu asi útočníka, ale jako takovýhle univerzál, který ti dokáže zahrát křídlo i v útoku. Mně přijde jako špatná Nevím, volba. Nevím, ale asi... Co? A by tam byla vlastně jeho pozice, že on by tam přišel na lavičku tím pádom? Hmm, tak podle mě by přišel jakoby jako za Benzemu, jakože pokud by Benzema byl zraněný, což letos bylo hodně, takže máš variantu, že tam, může, že tam máš prostě hráči, který dokáže hrát v útoku, a jinak by hrál podle mě vpravo. Jako určitě nemůžeš přijít jako náhradník za Vinicius, že si vůbec nezahraješ. To, no. je, to je blbost. Jako. Mně z Realu ani všet, nedává smysl ten Gakpo. No. Hmm. Kdyby to byl hráč, který vyhrál na pravom krydla v útoku, ano, ale my jsme hmm. reálně Gakpa, já by som jako viděl Gakpa mimo MS, ale Nucho vždycky drtil buď na levé straně, alebo v útoku. Jo. Kdyby to byl hráč typu, že pravé krydlo a útočník, jako byl například Jesus, kterého chcel Real Madrid, pojďme si OK. Jo, to. Ale zase je to Real Madrid a Gakpo sa hypuje, dal tři góly na MS, jim to prostě může zakúrovať a perez ho koupí. Je to tak, je to tak, no. Je to tak. Uh... Či to bude aj ideálné z pohľadu Gakpa? Asi ne. A ty nevíš, že já ja som odmietol. Prestup do Realu Madrid, ale. Hmm. Já ja bych se so nevěděl, že by mal takovou minutu, ako by možná chtěl. Alebo že by rozvíjal ten talent tak, jako chce. Talent tiž má bude 23, hej, takže zase není úplný mladík, hej. S, S, S. jak Darwin. Mexiko 2-0. Hmm. To není moc dobrý jako pro. To já jsem docela přál těm uh, klukům ze Saudské Arábie, že první zápas, jak porazili Argentinu, tak byli takový. Mm. No sympatický prostě, no a i s tím Polskem vlastně byl lepší, že jo. Jenom prostě nedali šance, mm. že prohráli, no. Ano. No. Ale může to být důležitý jako pro to Mexiko. Protože a už... možná ten tu zápas teda trošku naberie. Otázka je, či bude hrát Polsko stále teda na 0 1, že jim to vyhovuje. nebo ako dáme tam Mexiko ještě jeden gol, postupuje mm. Mexiko. No právě. A ne, pokud Polsko dostane, tak nejdou dál, Tak už že jo? to je vlastně, už nejdou dál, no. Mm. To Ten Leoš. Ty vole. A akorát okay. jsem právě taky koukal, no. Uh, no další... Posláme se tam... se další téme. Jo, pojďme dál. Uh, co ten... Uh, no, asi pojďme, pojďme dál. Uh, bude back... Be... Jo, to je tvoje. Backham. To su... mě backham asi necháme. Co? Že podcastu. Aha, OK. Uh, takže, takže šestka, takže si ty, jo? Teda Guardiola. Mhm. Mm No, Guardiola prostě prodloužil s Manchesterem City do roku 2025 a povídá. Mám velkou radost, že zůstávám další dva roky. Nemohu dostatečně poděkovat všem v klubu za důvěru, jsem tady šťastný a spokojený, mám všechno k tomu, abych mohl svou práci dělat co nejlépe. Od prvního dne, se, od prvního dne cítím, že je tady něco výjimečného, nemohu být na lepším místě. Myslím, že spolu můžeme dosáhnout ještě více úspěchů. Proto chci zůstat a dál bojovat o trofé. Takže Guardiola hmm. do roku 25, jako kromě fanoušků si ty toho nikdo radost nemá. A, ale očekávaná věc, jako já jsem očekával, že on tam zůstane. Upřímně, ví, že kde, kde by mohl dostat jako něco lepšího, víš. Lepší podmínky prostě Nikdy. skoro nikde nedostane. A není to jenom o tom, že si ty nákupuje a tak. Nákupy by měly i v Paříži. Ale rozdíl je spíš v tom, že v City mu fakt vyhoví kompletně ze vším a má tam obrovský slovo u přestupu. On si vybírá ty hráče. Že to není, že mu někdo tam prostě do toho kecá a říká, že ty volečka bys měl hrát toho. On prostě si sám vybírá ty hráče a vedení mu jde totálně na ruku. Má tam a má tam i klid. Víš, že prostě kdyby byl prostě třeba v dejme tomu, já nevím, třeba v Paříži, tak by tam měl, byl by na něj velký tlak. Vygaz ten gol Mexika, který teď jo, jo, vidím, vidím, teď to tam akorát ty vyskočilo. Pičo, jak to tam nandal. Hodně dobrý, no. Ty krávo. OK. Hodně jo, dobrý. souhlasím. To je a a, a v, si, ty, ty, vlastně je úplně v klidu. Víš, že teďka vlastně jsou druhý za ale ne, že být druhý by byla nějaká tragédie. Ale já si pamatuju, že minulý rok i na začátku, myslím, že to byl minulý rok, tak na začátku jim to vůbec nešlo. Slabší úvod, slabší úvod. No, mm. ale jakože slabší, jako hodně slabší. Že byly až nějak v druhé polovině tabulky. Takže. Ale víš, ale nikde se to vlastně neřešilo, vlastně, vlastně to bylo úplně v pohodě. Ale je, je ne, my, myslím, tak. nebo takhle, neříkám, že se to neřešilo v médiích, ale myslím jako z pohledu klubu, víš. Tam vlastně mi tak přišlo, že vlastně ani... Jo, kdy... že je to v Chile. Jo, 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 že vlastně, hele, věříme ti, víme, že to otočíš. Mhm, jo, to je asi pravda, no. Tak Guardiola, nevile, nevile, už Guardiola má takovou pozici, že nevyletí prostě při první kríze. No jasně, že ne, to je jasný. A dává to smysl úplně. Dává to smysl. Podle mě, jak Guardiola skončí si, tak to bude fakt, že buď velká, velmi velká kríza, alebo si pově už už stačilo, chce mi zkušet něco nové. Takže prostě jo, jo, jo. Už si pově, že mám ty Premier League dost, já, já si myslím hlavně, že on tam něčo prostě z... chce vyhrát Ligu mistrů. On v kdyby vyhrál Ligu mistrů, jak skončí. O tom jsem přesvědčený. Ale teď podpisal nový kontrakt, určitě Teraz, teraz neskončí. jsem já já jaký cese... by teď vyhrali no, Ligu to už já, neskončí? Já jsem přesvědčený, že, že když vyhrali Ligu to už skončí? Já si myslím, že ne. To to by podpisoval co... nový kontrakt? Ne, no, já si myslím, jakože. Co, co, co ale víc by tam mohl dosáhnout v tom city? Nic. No, podle mě. Klidně může jít po nějakých úspěchoch v premiérech, co se týká získaných titulů a podobně. A podle mě, jak hmm. si už ty načrtl v tom úvodě, tak prostě. Je to práce s City, jo, jo, to souhlasím, no. Ale na pre... druhou stranu víš, že, ví, že vyhrát tu Ligu mistru a odejít po co vyhráš Ligu mistru, odejdeš jako král? Ty, jakože odejdeš jako král, ale zase proč by si nemohl jít se štýlom takým, že chceš urobit nějaký dlhodobý úspěch v tom klube. Tak jako, viem, že dnešná doba je rýchla, manažery se mm -hmm. mění, ale jednoducho, pověř tak je mi tu fajn, že Guardiola to asi i vě porovnat. Uh, z Barcelony a z s Bayernem nevím, kámo mal ani slovo, mm. že aké má slovo i mm. všetko a jednoducho fakt no. může být si ty také prosté, kde povíš si OK. Mne je tu fajn, mě ma tu rádi mm. Zvykol jsem si na život z Manchesteru v Anglicku Viem jazyk, prostě tak idem tu uraď poriadny kus, prostě idem vyhrať 15 titulov. Mm. Fergas Ferguson vyhrál 13 Premier League. Hm. Veď idem 15. Jo, chápu, no, chápu. Může to si asi to nenájdeme ešte vlastně lepšiu lepšiu prácu, ako je. Uh, trénovat Manchester City. To souhlasím. Máš klud, máš pohodu, máš výborné vedenie, uh, výborného športového raditeľa, so všetkým ti vyhovejú, máš výborný, výborný káder, dokupuješ si. Jo, je, je to je fajn? Já, jsem s tím souhlasím. Ja Já no. Evo, pojď Irán. Irán po triumfe nad som prepustil viac ako 700 väzňov. Z rôznych väzníc krajine prepustili celkovo 709 osôb. Niektoré z nich zadržali pri nedávnych udalostiach. Odkázal nepriamo web na protivládne demonstrácie, ktoré v krajine prebiehajú viac ako dva mesiace. Vypukli po smrti mladej ženy zadržanej mravnostnou políciou pre nerešpektovanie pravidel o zahľovaní sa žien v Iráne. Medzi prepustenými na kauciu je údajne aj prominentná iránska herečka Hengame Kazianiová, ktorú zadržali pre provokatívne příspěvky na sociálnych sieťach. Vysoký komisár OSN pro ľudské práva Volker Turk minulý týždeň uviedol, že v Iráne už v súvislosti s nepokojmi zadržali viac ako 14 000 osôb. Hm? Jako asi se nechci pouštět do těchhle politických věcí. Já ja s nimi nemám problém, ale já ja se přiznám, že nějak bližšie situaci v Iráne nesledujem. Já právě taky Já vůbec. Vím, co tam odohralo, vím, že se teda protestuje a podobně, vím, že ten systém, který tam mají, že jednoducho lidé jsou proti němu, víme, že Irán aj vlastně podporuje, dá se povedať v Rusko vo vojně na Ukrajině, jim tam drony a podobně, čiže veľa ľudí se proti tomu búri v Iráne. Já ja jim jako asi držím palce, tým lidem, ale nesledujem to tak, jako například vojnu na Ukrajině, alebo ten Katar teraz, takže nechcem se k tomu vyjadřit, ale myslím si, že asi ty lidé chcú nějakou zmenu, kterou by si asi zasloužili a že jednoducho žít trochu v civilizovanější krajině a ne v nějaké diktatúre, hmm. která je založena na nějaké prehnanej víře, alebo jako to povedať, čiže já jim držím palce, takže asi tak. Yes. Uh, Ronaldův odchod byl nevyhnutelný. Úterní ukončení angažmá Kristiana Arnáda v Manchester United bylo podle bývalých spoluhráčů nevyhnutelné a byla to jen otázka času, kdy k němu dojde. Hvězdný fotbalista představoval pro klub podle někdejšího obránce United a anglické reprezentace Ria Ferdinanda časovanou bombu. Už když v srpnu naznačil, že zveřejní některé detaily z zákulisí, byla to jako tikající časová bomba. Myslím, že se cítil zahnaný do kouta a udělal to, co udělal misí ten rozhovor, aby dosáhl přesně tohoto výsledku, uvedl Ferdinand pro BBC. 37-letý Ronaldo v interview skritizoval Erika Tenhaga, s nímž měl v sezóně opakovaně konflikty a uvedl, že k němu nechová žádný respekt. Zástupci United na to zareagovali prohlášením, že podniknou odpovídající kroky a v úterý oznámí, že sport jo, a v úterý oznámili, že s Portugalcem po vzájemné dohodě ukončili okamži... s okamžitou platností spolupráci. Bylo to zvládnuté perfektně? Myslím, že ne, z obou stran. Ale pokud se podíváme na výsledek, dostali se tam on i klub, kde z manažerského hlediska chtěli být. O budoucnosti portugalského kanoníra si Ferdinand netroufá spekulovat. Očekává, že vše se začne řešit až po skončení šampionátu. Další kapitola pro Kristiana, to záleží na tom, jakou má motivaci. Hrát ligu mistrů, peníze, hrát dál někde, kde je dobré klima, nadhodil několik možných scénářů, podle níž může Ronaldo hledat nové angažmá. Za nevyhnutelný označil Ronaldu v odchod i jeho typy, tady. Jeho nejdelší spoluhráč z United Runy, uh, Rune. Jehož Portugalec v rozhovoru rovněž kritizoval. Jakmile poskytl ten rozhovor a napadl v něm klub, nebyla už jiná možnost. Je to škoda, protože pro United odvedl obrovskou práci, řekl Runy, který hrál s Ronaldem dlouho za United v jednom týmu. Mm. A prakticky asi... A tam, a... Ten rozhovor byl... Runy tam byl trošku i delší, myslím, jako pasáž, on tam něco rozprával, že nekritizoval o tom alebo niečo, ale povedal, že potom, čo sa vlastne udialo, že je to správné. Alebo... Ja, som, ja som to videl, jsem som si to dokonce skrinoval na telefóne, protože jsem to chcel práve mm -hmm. Ale že to, čo povedal Rúny, fakt dávalo akože zmysel. Jo, za mňa co tady bylo nejako... že čin dávalo smysl. Jo, súhlasíme. To vlastne s tím sa aj my dlhodobo stotožňujeme vlastne, mm -hmm. že hoci máme Ronalda radi, prajeme mu, fandíme mu na tých majstrovstvách sveta, jednoducho to, čo urobil, se nerobí pre klub. Já ja sa k tomu už nechcem vrácať, lebo... no. mm -hmm. Jo, já s tím úplně souhlasím. Jakože já, to, co tady bylo řečené, tak, tak uh, dává to smysl a myslím si, že obě strany jsou spokojené. Jak Ronaldo, tak, uh, tak samotný uh, tak samotný klub, protože prostě uvolněný velká část peněz. Prostě on se jako obrovský plat uh, plus nějaký klid v kabině a tak dále. Já jsem, já jsem jako spokojený, jak to takhle dopadlo. Teďka zpětně. jako. Já možná budu ještě věci zklamaný v tom momente. Vlastně mm. přicházím na tu druhou část, mm. která vlastně hovorí o tom, že Ronaldo dostal teda ten kontrakt, co ty si vlastně načrtul. Já jsem si myslel, že to je 200 milionů teda uh, dohromady. taká byla prvotná zpráva, ale už a já pozerám, že vlastně Fabricio Romano tam napísal, že per season. Mm -hmm. Ale o čem o mi vlastně jde, že ak on reálně podpíše s tou Sádskou Arábiou hmm. a že pôjde do toho Al Nasr, no. ja ten odchod z klubu budem brať ešte asi horšie, pretože reálně mohl možno v januári odísť. Že, nevím, neviem, poviem, jinak ty Gakpa, no. Ronaldo odíde, odhora si tam posledný zápas na Old Trafford, vytlieskajú ho, dovidenia, čau. Ale keď on urobil tento rozhovor kvôli hmm. tomu, že by skončil kontrakt a šiel do Saudské Arábie, kde by mohli jít o pol roka, mm. tak mi to přijde ako také, že... nie ako... je to osobně jedno. Já ja ho nebudem mm. kritizovat, když půjde do Saudské Arábie. Je to jeho kariéra, urobil tu pre nás strašne veľa pre fotbal. Prostě, chápeš, bude ja. si úplně ok. Ale povím si, že... Tak kvůli tej Saudské Arábii si urobil ten rozhovor a toho půl roka si v tom klube nemohlo stať. Mm. Vravím, já ja nepoznám to jadro toho. Že ty vzťahy možno byly napeté, alebo fakt se cítil nějak urazený, že už to nedokázal vydržet, nevím. Hmm. Ale že kdyby to bylo toho, uh, že odjde, nevím, do AC, do Neapola, do Bayernu, který ho teda odmětl, hoci kde, tak si poviem, OK, ale když toto všechno být kvůli Saudské Arábii, tak to uh, také... Já jsem přesvědčený, že to kvůli Saudské Arábii není, což ale neznamená, že tam nemůže ve finále skončit. Uh, mm, jak 2 -0. Jo, pě pě pěkný, hodně pěkný gol Alvarez. i uh, na mm. Jinak si podle mě zaslouží Bajdové hrát základu Argentiny. Za, mě, za mě fakt hodně dobrý. Uh, to je dobrý no. uh, každopádně, co se, co se týče... Uh, co se týče toho Ronska, tak uh, on podle mě nechce jít do té Saudské Arábie. A v žádném případě ani při tím rozhovorem to nebylo tak, že by tam chtěl nakonec odejít. Ale podle mě prostě no, spolíhá to. na to, že bude mít dobrý šampionát, což za mě ten druhý zápas sice nedal gol, ale odehrál teda výborný zápas ten druhý. Ten první prostě vůbec nebyl dobrý, ale ten druhý zápas z jeho strany byl velmi dobrý, jako v mezi hře byl fakt výborný. Obecně celý Portugalsko hrál dobře, ale, ale Roncek hrál fakt skvěle. A já si myslím, že on prostě spolíhá na to, že nějaký ten klub ho vezme. Já myslím jako top, Víš, skrz to, to mistrovství a tak dále, že. Bayern ho už odmítl? Vím, no, což mě mrzí, já jsem prostě hrozně si ho v Bayernu. No. Na druhou stranu chápu Bayern. Potom, víš, že zvlášť, ještě v létě jsem si říkal, ty je docela šance, ale teďka upřímně se tomu jako vůbec nedivím, protože víš, jakože nechceš hráče, který teďka dělal problémy v kabině někde jinde. Proč? Víš, jako, že... a, zvlášť Bayern je v tomhle takový rodinný klub, že oni se tam nebudou brát ty problémový hráče. Mm, jinak z takého stavu stále postupuje Polsko. No a to je právě... Tam rozhoduje ta fair play, ta rozhoduje asi. Jo, že by rozhodovali karty, jo. Myslím si, že ano, lebo zápas skončil 0-0. Právě oni mají... reálný ne... zápas, čiže myslím si, že rozhoduje fair play v tomto momentě. Ty vole. Téba, tak tady, já doufám, že to je. Že... I když já bych asi psal, psal víc Poláků. Jo, lebo, lebo, jo, lebo sko uh, strané gól je prostě 2-2, vzadní zápas je 0-0, pro mě rozhoduje Fair Play, podle mého názoru. úlet, ty vole. No a vrátíme se k tomu uh, Ronskovi, to tak jsem skočil, lebo mi to vyskočilo. Hmm. Asi jo, ale podle mě ta prvá taková naša stanica, kde by mohl jít, Hoci já už jsem s Bayernem uh, v januári teda vůbec nerátal, hmm. Ako V lete ano, ale v januári už, už akože, potom, keď mu rozvědali kontrakt s Bayernem, jsem ani jako s možností neuvažoval. Mm -hmm. A já ja stále uvažujem s možnosťou Chelsea. A potom druhá možnost je nějaké Taliansko s brutálně zníženým platom, ale keď sa pozrím na to Taliansko, tak AC nie, Neapol si to nerozbije, do Juventusu už nepůjde, do Interu nie, lebo ty nebudou mít ani na znížený plat. A zjistíš, že vlastně Italiansko je úplně od Suma sumárou, může to být Chelsea a může to být Chelsea. Nic jiné. Hmm. Nevidím fakt potom nic jiné pro Ronaldo, sorry. Jako teoreticky prostě Dortmund, že jo? Ale to by bylo jako obrovský downgrade, tak ono. jako no. Jakože do Dortmundu, kde víš, že nevyhraješ ligu a budeš dobrý, tak jakože v něco tam jako zahraješ, ale ty piče jako Ronaldo v Dortmundu by bylo v obrovský úlad. Stejně jen představit, kámo. To je jako vůbec taky nedovedu představit, no. A do té jako upřímně, já ho prostě nechci vidět v Premier League. To je jako jediný, co já Ronaldo budu přát všude, ale ne v Premier League. Takže já ho do Chelsea nechci. Jako on pokud bude v Chelsea, tak jako prostě přirozeně mu nebudu přát, protože je to přímý konkurent United. Já, já, chci, aby šel mimo Premier League, mimo Premier League jako kamkoliv, ale jak říkáš, jako ty možnosti jsou hodně omezené. no, tam jako je to vlastně tam, jako není těch možností. Stop vlastně. klubou, stop klubo, prostě iba Chelsea. Hmm. To právě o to víc mi přijde šílený, že prostě odcházel z toho United takhle. Víš, to už Ne, jakože to ne, ale ne, ale jako je to zajímavý, protože hele, jasně, ono se může stát, že je, kámo, dost si myslím, že by mohlo změnit, kdyby Portugalci buď to vyhráli, anebo se dostali hodně daleko a Roncek by dával rozhodující góly. To si myslím, že by mohlo zlomit nějaký větší klub. Že kdyby, dá, víš, že kdyby je potáhl a dal rozhodující góly. Ale jaký větší výsledky? klub? Nevím, kámo. Ale myslím si, že někoho... Jakože niekoho... k kto... Lebo už ani teraz nemám vlastně v hlave ten klub, který by mohl být zlomený. Že nemám taký tým, že možno oni. Já mám prostě iba Chelsea a aj to je ten klub, který teoreticky by se mohl zlomiť. Hmm. A potom už nemám nikoho jiného. Hmm. Ty vole, ten Alvarek, co jsem narval. Messi brutální No ale... Jo, brutálne. Ale už tam nemám ani ten klub, který by se mohl zlomiť. Proste. Nemám. Fakt. Hmm. Prostě... Ne, za mě Ronaldo nemá možnosti. Hmm. Chelsea, jaký neví, Chelsea, tak podle mě mňa... hmm. chápeš. No jasně, no. Va, a ta Saudská Arábie, no, jakože, ale ty pičo, by Ronaldo... No. Kámo, víš bych si momentálně asi přál, já bych si přál, aby Portugalsi hmm. vyhráli mistrovství a on skončil. Asi, jako za mě, když nemá hrát v top klubu, tak ať skončí. A, a skončí, takže vyhrajou mistrovství, z skončí na vrcholu. Protože víš, že chceš to tady vidět někde ty vole v Evertonu? No ne. Právě, no, a jako upřímně za mě furt má na ten top fotbal. Má, ale nemáš tým, který by ho vzal? Právě, no. Že to je pro, jak je to ta pozice <coughs> útočníka, tak je to hrozně složitý. Víš, když jsi záložník, máš tam prostě tři místa, kde můžeš hrát. Ale u toho útočníka no. tam prostě buď seš ty, nebo tam někoho nikdo není. No. Jedině, že by prostě ho vzala třeba ta Neapol s tím, že ale by neměl jistý místo v základu, že jo? má už teda s trochu útočníkou. Je tam Osimhen, je tam Simeone a je tam uh, Raspadori. S tím, že hmm. už aj některé zápasy vlastně jeden z nich dvou hrává na krídle, například Raspadori. Hmm. Ale co je pro mě taky minus, že oni fakt šlapu jako hodinky. Já vím, no, já vím, no. A za mě by to bylo úplný nezmysel to teda zabít Ronaldom. A vy si so představí, kdyby tam přišel. tam přišel. A přestalo se jim dařit, to by bylo šílený. No. Přestalo se jim dařit? Alebo... Akože... By seděl. Prostě, mm -hmm. že... OK, máme Ronalda, ale... Osimenovi jde v této sezóně dobré. Máme tam Simeoneho mm -hmm. z lavičky, máme tam Raspadoriho, máme tam Kvaradonu, na druhé straně máme Lozana, jako, jako Já si, že... kámo, myslím, tretí. že buď, buď by ho vzali, že bude hrát a určitě by ho nebrali s tím, že by je pak seděl. To je, to je jako úplně... No jasné, ale, ale oni nemají on zmysel plát. tento káder... Oni nemají zmysel ten káder teraz rozbít Ronskom, když mm -hmm. jsou první a drtě sériu A. No ale tak to spíš já, já to, měví, jako nepříjde, ne, to spíš jako nepřijde, než že by jako no, to... No, keby, keby byli třetí, pojďme si, OK, tak bereme Ronska, lebo máme příležitost, no. jsme třetí, bereme Ronska, ale jako v této situaci, hmm. kdy jdu vyhrát a a co to, a počkej, funguje. počkej jedna věc a co AS řím jako je to už hodně downgrade jako ale potenciálně mi mu to nejde letos a i kdyby mu to šlo, tak hraju stejně můžu, nebo hraju na dva no, nebo takhle, buď hraju na dva nebo tam je ten pohro, to je jedno, ale potenciálně prostě tam není problém hrát na dva ale jako Řím už je velký jako downgrade. To je prostě... Toto, no... To. to je Aj downgrade, ale, ne... ale pro Napol hra, pl... no, hra aspoň plus to, že bojují o titul. Jo, bojují o titul, Liga mistrů a tak dále. Jakože Řím je, to je fakt jako špatný. Milý rok hraje konferenční ligu. To je jako obrovský downgrade. To je jako upřímně... A čím dál více bavíme, tím víc nechápu, proč odchází z United. Jako chápu, ego. Ale... Že si myslím, že to byla chyba i z jeho strany, víš? No Jako, jako samozřejmě, ty vole, může se stát, že se tady zblázní ten, zblázní se um, Mbappé, půjde do United a, kou, a koupí ho Paříž, že jo? Ale to, ne, je koupí ho Paříž. No ne. já vím, říkám, jakože to je prostě absolutně nereálný jako scénář, že jo? Takže... já jsem extrémně zvědavý, kde skončí. Jsem ja taky. Ja no. ja a vravím, budeme to ještě o to věc mrzíc, keď fakt na konci skončí v Saudské Arábii, alebo v Amerike. Hmm. Fakt mě to bude mrzit ještě viacej. Hmm. Lebo keď skončí v top klube, povím si, OK, hrá možno Ligu Majestru, alebo je v jinom velkém klube, na který ještě možno má. Ale jako náhle skončí fakt nějaký Saudské Arábii, hmm. a keď kvůli tomu odchádzal, hmm. si, tak to je blázon. Hmm, to je ono. A som zvědavý. A já som taky, a já si myslím, že on na byla by pro ní motivace. Ale jsem ty, ale... Peníze, ty vole. Já si nemyslím, že to je pro ní motivace. Ale jsem tým AS Dream, popravdě. AS Protože na AS, Dream chce, na AS Dream chceme jít v apríli Aha. proti Jácečku. Viděli bychom zápas Ibra braverzu z Ron Roncek. A s tím Mourinhom to kombo prostě do toho ten Dybala kámo. To byl nejkrajší zápas. Jo, to <laughs> To jo, to by byla krása. Mourinho, to ten ronsek, ty A Smolink, a Smolink. Yes. Nádherná. Ty fiče. <laughs> je to nádherné, mm. fakt. No ale ještě k tý Čiže... Saudské jo, aby jsme se dostali, tak tam to bylo 200... Já jsem chtěl podat, že hashtag Roncek I Dream 2023. <laughs> yes, yes, to je jako jsem pro. Ale počkej, já si tady najdu. Si ty vole, a, ne, a nedává toho Dybalu hrát ty lavičky, a nedává, nedáva, Že by mě bylo fit ty vole, ten Paulo? on si ještě na finále. Jo. Uh, no, každopádně, co se týče té tý nabídky o, ze Saudské Arábie, tak je to smlouva do roku 25 to znamená na 3 roky, nebo na dva mm. a půl roku. S tím, že je to rekordní nabídka v historii fotbalu samozřejmě, je to 200 milionů eur ročně, takže celkem tam bude 2,5 roku, takže by si vydělal 500 milionů euro, Ronaldo, což je brutalita, jako naprostá, jako 500 milionů euro je masakr. Ale mm -hmm. co je klíčový v tomhle celém, tak uh, velká část uh, těch peněz, jsou sponzorský díly. A není to klasický plat. Jako když si řekneme, jako prostě teďka Ronaldo má v United 25 milionů euro. Jasně jsou tam nějaký menší, že má tam ve smlouvě, že musí být na focení, musí jet na tour, bude na plagátu, tady na stadionu a tak dále. Ale uh, v té Saudské Arábii je rozdíl v tom, že většina, jakože podle toho, co tady píše, tak jakoby je to big part to znamená, že jako minimálně většina toho platu nebo té částky budou právě ty sponzorské ne sponzorský, ale ty vlastně sponzorský marketingové díly. povinnosti. Jo, marketingové mm -hmm. povinnosti přesně tak. Takže když to řeknu blbě, tak oni platí vlastně za marketingový prostor, ne za jeho výkony. Jako jasně, je tam i, i samozřejmě ten plat, který i tady bude obrovský. A těch 200 milionů euro není jako že čistě ten plat ale velká část toho jsou ty sponzorský díly. Takže to otázka... Oni jsou prostě urobit z Ronalda prostě hvězdu Saudské Arábie. Přesně tak, ale teďka je otázka, ono, když uděláš nějaký sponzorský díly, jakože já prostě nějakým způsobem už fungu docela dlouhou dobu, samozřejmě ne v takové míře jako Ronaldo, ale vím, že to je, že víš, že když uděláš s jednou značkou, tak druhá už to bude dělat nechce. Myslím v tom segmentu. A teďka si říkám, že Jasně, je to hodně peněz. Na druhou stranu, měl by problém Ronaldo ty sponzorský díly dostat bez toho, že on podle mě ty sponzorský díly tak jako tak má. A teďka je otázka, víš, že jestli by tyhle sponzorské díly... Já si, osobně, byly... já si osobně myslím, že je to doze prepojené opět s politikou, víme, jak funguje Saudská hmm. Arábia a já hmm. jsem dokonce čítal, že by vlastně Saudská Arábia se chcela teda zapojit do uh, akože urobiť World Cup. 2030 myslím to bol okay. no. to ještě je vyhlásený a že oni vlastně aj preto chcú toho Ronska a dokonca o prestupe Ronska se vyjadroval aj minister športu v Saudské Arábii, že by to bolo skvelé okay. čiže podle mňa ono, ono to nie je jako taká typická demokratická krajina hmm. kde prostě no tak dobré, přišel tam do krajiny Ronaldo je to super, hej, ale čo my s tým, však my ho neplatíme jo. ale že ono by to bylo v té Saudské Arabii když prepojde na politiku mm -hmm můj názor hmm. čiže tam by prostě ty šejkové cvakali nehorázné peníze a tlačili by se také věci které by se za jiných okolností netlačili lebo jakože dobré, já si teda vymyslím scénář. to, že urobí roncek reklamu v Saudské Arábii, nemá taky nějaký dopad jako když ten roncek je v té Saudské Arábii mm -hmm. a, a robí tam potom ty reklamy, chápeš ma? jo, chápu, no Hmm. Takže, no, no, bylo by to zajímavé, by pla ale by ale... platili, jo? Jo, to, to jako určitě, ale jenom je to důležitá část, že fakt velká část té smlouvy jsou ty marketingové věci, uh, takže to jenom aby prostě lidi jako. Ale viděli. víš, to jsou marketingové věci a pro ten klub věžal, že? No, jasně, to... jasně, jasně. Určitě, ale je to tak, že vyslovně to tam psal Fabrizio. Ty sponzory, alebo ty společnosti by se tlačili do toho, že by no mali vlastně ronská a platili by za to obrovské peníze. Určitě, ne? ale vlastně, no. je to je to nestandardní smlouva. Jakože mm. vysoce nestandardní. Že to, že má klub nějaký práva na fotky a tak dále, tak to je normální, ale tady by to bylo jakože neporovnatelně vyšší procento než jinde. Než u jiných smluv, jako klasických, že prostě hráč má být na tom turné a tak, a potom ty díly si řeší sám. no. Takže. Pojďme na poslední tému. Cože? A Pojďme na poslední tému. Já už tam nic nemám. Sorry. Čeká tu Ron. Aha. Roncek je ten poslední tam, no? Jo, no, takže... To vlastně hero. Yes, takže, takže tak, no, jako, že jsem zvědavý, ale já doufám, že tam neskončí, to ale byl bych fakt nerad. A nebo kdyby vyhrál to mistrovství seta, tak hezčí by bylo, kdyby prostě skončil. Ale chápu, že ty vole asi neodmíte tady 500 milionů euro, no. <laughs> to je jako... Roncek asi, asi bědu nežije a netrhá. To ale ne, ale, je to, to sú takový, nezmysel, že to jsou, to jsou nezmyselné, to jsou nezmyselné nezmysel, peníze. To je úplně. Jako, úplně, to je on si za chvíli bude moct koupit wow. nějaký klub v Premier League, vole. Za ty tři roky, kámo. To, to jde, jakože za 500 milionů euro už si koupíš podle mě nějaký klub v Premier League, jakože nižší samozřejmě. Ale určitě ano. No. Takže jako to je, víš, on, to to je. Je jako... A to si, ty vole, to by bylo hustý, kámo, kdyby Ronaldo koupil nějaký klub. Proč? Nevím, chtěl bych to. Bylo by to krutý. Víš, jak třeba Beckham má prostě Miami. Ty ten marketing by tam šlapal v tom klube, ty no právě, to by tam jako jelo, ty vole. Mm. Mm. Ty vole, to by byl hustý, hm, tak, tak už vím, já jsem, protože já jsem ho teďka nedávno s kámošem, jsme si tady byli sednout jakoby na drink a řešili jsme ty vole, co vlastně Ronaldo bude dělat, až skončí kariéru, ne? A vlastně jsme jako na nic nedošli. Ale... <laughs> to je vlastně věc, u který si říkám, ty vole, jo, tady jsou dovedu představy. Já si říkám, ty ve, co on jako může Kámo, dělat? se nebude anga angažovat v športě, podle mě. Jako, no, hele, takhle, já, mně je jasný, že se nebude angažovat Ježíši Kristová přihrávka. Uf. Lautaro střílel, nebo přihrával? Stří i střílel, ale úplně vedle, ale, ale jakože já doufám, <laughs> to že to byl humor. Ten, jo. Že nedostanu ten třetí, že já přiju Polákům skrz levu, aby šli, aby šli dál, že jo, z tohohle stavu. Asi já. Jo, já, já, skrz já mám polské kamošky, takže. <laughs> jo, polky jsou mega hezký. Ne, mě, mě, mě kamošky písali, ne, lebo dával jsem nějaké storky, teraz se poslednú dobu ne, ale dával jsem no. nějaké storky před dvomi dňami, že futbali, veda. Hmm. A mi kamoška písala, že proč vlastně nedávám storky, grají u Poliaci. Že čím nefandím. A mělím, měl, měl, že na budouc dám. Yes. yes. Ty bude to mě tam znáč, no. Potřebuje, polky věděli. <laughs> že pozdravu polské No. Jo, jedna je velmi pekná. To je jedno. Yes. To je důležitý. Uh, no, takže vlastně už jsem, co jsem říkal, že si začal mluvit o svých polských kámoškách. No, nevím. Asi, asi, asi máme všechno na, na youtuberistu. Jo. Tak jo, asi tak jo. děkujeme všem, kdo jste poslouchali tady na YouTube. My se teďka přesouváme na hero.co hero lomeno fotbal netradičně odkaz v popisku, budeme rádi, když tam připojíte s náma. A velko jenom co tam budeme všechno probírat za témata na Hero? Uh, budeme tam probírat vkládku s tím bapého Kurtoasa, respektive Kurtoasa plus trošku Belgicko, nový kontrakt pre Rafalia, nový kontrakt pre Čupomotinga a potom toho Šaviho. Ok. To zní jako velatém. Respektive Šaviho. Xaviho, Barcelonu, no ale nějaké témy budou velmi uh, krátké. No. Myslím že nejvíc se zastavíme teda pri, pri té Barcelonie, při těch mm. vyjadreniach, ale pri tom kontrakte Lia, uh, Čupomotinga a podobně se asi nezastavíme až tak dlouho, ale jo, já si myslím, že, že asi asi dost, ale ok, yes, chápu. Taká hodinovka určitě, 45 minutovka, 50 minutovka to bude asi. No, no jako hodinka to bude určitě, to podle těch tam mm. to nebude pod hodinu. Mm. Takže tak. Jo, tak Dobrý. Na to. Tak jo, takže děkujeme ještě jednou všem, mějte se krásně a vidíme se s váma nevím kdy, ale další podcast bude o mistrovství světa.